Dobrý den. V tomhle videu se podíváme, jak měření lidského těla probíhá a jakým způsobem se měří na přístroji EAV, přístroji Salvie. Takže já vás poprosím, vemte si do ruky tuhle elektrodu. Já mám v ruce tuhle elektrodu, poprosím dlaň a na dlani lidské ruky najdeme bod osrdečníku. Ten bod osrdečníku je v těchto místech, které vám tady teď ukazuju. A mým úkolem je teď najít bod tak, abychom ho sladili s EAV přístrojem Salvie. Tak já si tady najdu jednu stabilní hodnotu, kterou když získám a dostávám neustále stabilní odpověď na přístroji, kde vidíme stálých 80 stupňů, tak si dám ampulku, která oslabí, je naprogramována tak, že oslabí každé lidské tělo, vložím ji do přístroje a znovu změřím lidskou dlaň. Když se podíváte na přístroj, hodnota ukazuje 60. A to je pro nás ukazatelem správně skalibrovaného přístroje. A díky tomuto měření teď můžeme změřit naprosto celé tělo a zjistit veškeré toxíny, se kterými imunita neumí pracovat. Tak to je pro dnešek všechno. Děkuju vám.